To je nádhera. Přeji krásný podvečer, hned na začátek se omlouvám trošku za vítr, ale opět zase nedá se nic dělat. Jak vidíte za mnou, jsem na nádherném místě, ale hlavně mám úplně úžasný světlo. Já když jsem sem dneska večer přijížděl, tak jsem po dálnici jednu chvíli musel jet s 50, jak vydatně pršelo, ale já už jsem v tu chvíli věděl, že by to mohlo způsobit nějaký zajímavý světlo k večeru, protože právě tady u toho pobřeží se to mělo protrhávat. Já když jsem sem přišel, nebo skoro přiběh, tak jsem viděl právě nádherný světlo a ještě co tam bylo, a teď už to bohužel není, tak to sluníčko ještě bylo za mrakama a ty paprsky nasvicovaly ty samotné útesy a to se mi hrozně líbilo. Já jsem tam proto rychle dal dlouhý sklo a na nějakých 130 mm jsem tam vypích ten útes s tím mořem a právě s tím nádherným světlem. Jenom jsem si tam trošku hlídal kontrast a já si myslím, že to bude zajímavá fotka, kterou vám teď ukážu, protože, jak říkám, momentálně už ty mraky, možná to i vidíte, jsou jenom takhle dole a není to už tak zajímavý, ale já si myslím, že to světlo nakonec bude zajímavý ještě až při tom samotném západu slunce. Uvidím, já si tady počkám na to určitě a teď vám právě ukážu tu fotku, kterou jsem tady před nějakýma 20 minutama vymyslel. Co tady budu čekat na samotný západ slunce, tak bych vám chtěl říct, co tady v příštích dvou dnech vůbec budu dělat. Ano, zase jsem přijel na víkend, vzal jsem obytňáka, abych tady úplně jednoduše přespal. Chtěl bych tady zase to fotit dva západy slunce a dva východy slunce. A jak asi vidíte, momentálně už ty mraky trošku opadly,
A mně se právě líbilo na té fotce, kterou jsem vám před chvíli ukázal, že ty paprsky se dostávaly skrz ty mraky a zajímavě nasvicovaly ty útesy. To už se momentálně teďko neděje a já si myslím, že to právě byla taková trošku dramatická fotka, který tady ty typy fotek se většinou dějou hodinku a půl, možná i dvě hodinky před samotným západem slunce. Já jsem to právě viděl, když jsem sem přicházel a jak už jsem se zmínil, jsem trošku i běžel, abych to stihnul. Já teďko tady budu čekat, nevím moc na co, jestli budu mít nějaký zajímavý světlo ještě tady v tom údolí. Možná tam udělám pozic snímek, možná udělám panoramatickou fotku, ještě uvidím. Každopádně já už jednu fotku z dnešního večera mám a celý víkend určitě už teďko bude vydařený, protože mám jednu fotku, s kterou jsem náravně spokojený. Krásné dopoledne, už ani neříkám ráno, ono už je něco po 11. hodině. Já jsem dneska ráno východ slunce vůbec nakonec nefotil. Bylo to ze dvou důvodů. Jeden byl ten, že když jsem se ve 4 ráno probudil, tak byly mračná. Zkontroloval jsem si předpověď a oni ji prostě změnili přes noc a nebylo tam vůbec žádný světlo. A já jsem se každou půl hodinku vždycky zbudil a koukal jsem ven a opravdu žádný zajímavý světlo se tam nedostalo. A to byl jeden důvod a já si myslím, že i tak bych měl jít ven a pokusit se něco vyfotit, i když nebylo úplně nějaký zázračný světlo, ale já jsem byl takovým způsobem unavený, že jsem to nakonec zabalil. Tak to občas taky je. Jsem na takovém nádherném místě a i tak jsem prostě na to neměl po ránu morál. Nicméně já jsem sešel nějakých 5-6 kilometrů teďko dolů k té řece. Já teďko tohle zastavím a pak vám řeknu, co tady fotím. Já jsem tady sešel dolů k tomu moři, vlastně, který jsem fotil včera právě při tom západu slunce. A pokoušel jsem se tady něco najít. Já jsem se nejdřív sednul na chvilku k vůbec samotnému moři, abych trošku zrelaxoval, nikam jsem nemusel vůbec spěchat. A teďko jsem si tady všimnul, tady jsou všude rozesetý takový uschlý stromy. A já tady chvilku chodil, dobrou hodinku, a pokoušel jsem se tady něco najít, nějaký zajímavý strom, který by byl osamocený, ideálně s nějakým malinkým jezírkem, abych mohl zase dělat odraz. Nakonec jezírko tady nemám, ale našel jsem krásný strom, který se tady pokouším fotit. Jelikož je 11 hodin, tak není úplně nejlepší světlo, proto jsem si tam dal dva filtry, ND filtry 10 a 4 stopy, takže mám tam 14 stop, což mi momentálně dělá nějakou minutku.
a já se tady pokouším o černobílou fotografii. Je to hrozně taková abstraktní fotka, kde mám negativní prostor na pravý straně. Já jsem si tam dal opravdu jenom ten strom na levou stranu a na pravý straně mám nic. Tu samotnou oblohu. A jak říkám, dělám zase něco jiného. Jsem tady ten typ fotky nikdy nefotil, tak já uvidím, co z toho nakonec bude. Jak jste viděli, já jsem před chvilkou vzal ten snímek, tak se na něj jdeme podívat. Já vám přeji krásné, dobré ráno. Já vám hned na začátek řeknu, že jsem včera večer nefotil. Já jsem se šel projít asi v 7 hodin, samotný 2 hodinky před západem slunce a mraky byly takový nemastný, neslaný, neměl jsem tam žádný světlo, ale vůbec to nevadilo. Já jsem se s tím nějak nestresoval, vrátil jsem se do obytňáku a šel jsem dřív spát. Já teďko po ránu, když jsem se zbudil někdy zase ve 4 hodiny, tak hrozně lilo a já jsem to teda posunul to focení a jelikož pořád pršelo ještě někdy v 8 hodin ráno, tak jsem se rozhodl, že nemá cenu zůstávat nahoře na kopci, ale sešel jsem si tady dolů zase opět na pláž, je taková smíšená kámen písek. Já když jsem sem přicházel, tak po pravý straně jsem měl pilíře, který jsem myslel, že budu fotit, ale mně se za nima nelíbilo to pozadí a tamhle jsem se všiml dáli, že je nějaký maják, tak já jsem si tam dal dlouhý sklo a fotím dlouhou expozici. Je to trošku minimalistická fotka, mám tam 10-stopej filtr, tak mám tam zajímavý mraky si myslím, ale čas závěrky bude nějaký 2-3 minuty, já jsem si to ještě pořádně nespočítal. Je taky příliv, tak si musím dávat hodně velký pozor, aby mě teď to nespláchla voda. Tak já to teďko vezmu při 2 minutkách. Ne, za přílivu není určitě jednoduchý fotit. Jak vidíte, já jsem se musel zase trošku posunout zpátky. Já jsem to měl přepálený tu fotku a mně to furt nebylo jasný proč. A já jsem se podíval do telefonu a já jsem to měl nastavený na 14 stop. A samozřejmě jsem tam měl jenom 10-stopej filtr, tak já jsem si tam teďko přidal ještě ten 4-stopej filtr, abych měl správnou expozici. Bude to nějaká minutka 20 jenom, je tady dost světla. Mraky se mi tam nádherně honějí. Thank you.
Na mě se teďko žene voda, tak já to tady budu muset rychle zabalit. Já doufám, že se vám fotky z dnešního víkendu opět líbily, byly úplně jiný, všechny tři si myslím. Tak já vám opět děkuju za sledování tady ty epizody a zase někdy ahoj!